Tak prosím, všechny čarodějnice, shromážděte se sem. Opravdu jsou to všechny? Ještě se nějaké schovávají někde určitě. Věro velká. No ne, teďka budeš mohlo všechno. No, víte. Já mám tě To by bylo hnouče, hele, jo. Na třetím místě se umístila blondětá rozcuchaná čarodějnice s takovým krásným pončem tady. Na druhém místě se umístila čarodějnice v krásných zelených šatech a lodičkách. Ta si asi odskočila z plesu. A na prvním místě se umístila čarodějnice s kouzelnou hůlkou, která si asi odskočila ze školy Harryho Pottera z Bradavic. Tak pojď mezi nás a pozdravuj Harryho. A u nás, jelikož vyhrávají všichni.